Atlantik. Inspirován setkáním s Naftalím se vydávám prozkoumat opuštěné pobřeží Konga a Gabonu. Z přístavu Point Noir projíždím erodovanými kaniony v Djoso a s oceánem po levici uháním na sever. Tedy uhánět je silné slovo. To je nádhera. Asi tak 20 kilometrů. Přechodně tlačím či popojíždím pěšinou a můj dosavadní zlatý standard 100 km denně je tam. Ale nevadí. Jedu po stopách slonů a vím, že jsem dobře. Mám před sebou 600 km pobřeží až do gabonského Port Gentil a plánuji je překonat obojživelně. Na oceánu, lagunách a řekách mi poslouží člun a jinde si snad proklestím cestu s bicyklem. Mou první zastávkou je národní park Konkwati Duli, park s největší biodiverzitou v celém Kongu. Zahrnuje oceán, mangrove, savany i deštný les. Na centrální laguně jsem dopádloval k několika zalesněným ostrovům, na nichž žijí skupiny šimpanzů. Jsou to lidmi vytvořené rodinné tlupy, které se zde navíkají životu v divočině. Všichni tito šimpanzi jsou totiž sirotci zabavení v minulých letech a desetiletích na černém trhu se zvířaty. Když pytláci uloví matku pro maso na trhu s bushmeatem, oddělí mládě a snaží se je prodat často daleko do zahraničí. Všichni tito lidoopy si zažili peklo, ale tady je o ně dobře postaráno. Než budou vráceni do divočiny v Konkwati, stráví několik let na těchto ostrovech, kde jim ochranáři denně přinášejí jídlo a kontrolují jejich zdravotní stav. Podobné projekty jsou tu dokonce hned dva. Help Congo a Jane Goodall Institute v nedaleké rezervaci Chimpunga. Dohromady se starají o neuvěřitelných téměř 200 lidmi zneužitých šimpanzů. Give me more. Wow. V mangrovech na nešimpanzích ostrovech jsem se snažil ulovit nějaké kraby, ale bezvýsledně. Ještě pořád nejsem žádný šimpanz. Přeplavil jsem se přes laguny a stanul ještě naposledy na koňské pevnině. O kus dál jsem měl znovu, téměř po roce, vstoupit tentokrát z jihu do Gabonu. Přímo na hranicích mne uvítala záhadná šimpanzí lebka a mršina. Mám před sebou asi 80 km dlouhou lagunu Mbanyo a velkou šanci vidět slony, hrochy, buboly, ba i západoafrické kapustňáky. Obrovitou lagunu Mbanyo odděluje od divokého Atlantiku pralesem zarostlá písečná kosa, míst jen několik set metrů široká. Pádloval jsem k severu a míjel těch několik rybářských vesnic podél břehu. Ryby mi div sami neskákaly do loďky. Místní se velmi rádi pochlubili svým úlovkem a nabídli ochutnávku. Ani jsem se nepotřeboval podívat do GPS, abych odhadnul, kde je to k moři nejblíže. Neustálý hlučný příboj byl tak hlasitý, že jsem musel být jen pár skoků od pláže. Zapíchnul jsem do hustého podrostu kajak a probil se pár desítek metrů lesem i úzkým pruhem pobřežní savany. Liduprázdný národní park Mayumba a jeden jeho bůvolý obyvatel přímo na pláži. Některé úseky pobřeží působily zcela prehistoricky a jakýkoliv velký ještěr by do těchto kulis bez problémů zapadnul. Já ale jen občas spatřil menšího krokodýla. Jsem při ústí laguny do oceánu a na chvíli měním dopravní prostředek. Kdyby trval odliv několik dní, tak bych po téhle pláži mohl jet asi 600 km na sever. Skutečně, nekončící pláží bych mohl třeba až do hlavního města Gabonu. Ale přišel příliv a písek na pláži rozbřednul. Následovalo 40 km otevřeným oceánem. Potvrdilo se mi, že kombinace kola a kajaku je zcela nepřekonatelná a že takto by se dal objet celý svět a mohl bych být téměř nezávislý na jakékoliv infrastruktuře. Nezávislý a svobodný jako delfíni, který jsem také několikrát obdivoval. Ukázalo se, že jedinými kritickými momenty je překonání příboje a to platilo v obou směrech. Moje večerní parkování tedy na obtěžkaném člunu vypadalo vždy nějak takto. Veškeré vybavení, včetně toho nejcennějšího, v soli tolik trpícího bicyklu, jsem měl ale vždy dobře přivázané a nebylo třeba se obávat.
Z vody jsem si vyhlédnul právě toto místo, protože už jsem byl zkrátka unavený. A měl jsem štěstí, neboť hned za valem pláže se ještě před počátkem pralesa leskla nehybná hladina sladkovodní laguny. Ta mi posloužila jako studna i lázeň na smytí soli a nemusel jsem s vodou nikterak šetřit. Sladkého čaje i krabí polévky jsem si uvařil požehnaně. Ukládal jsem se k spánku a spíše ze zvyku ještě pořádně přiložil do ohně. To, aby mne v noci nezašlápnul nějaký pralesní slon, kteří v této části světa běžně po plážích chodí. V křiku vln jsem spal tvrdě až do rána. Když jsem se probudil, vyschlo mi v krku. Stojatá laguna se proměnila v rychle tekoucí řeku a protrženým korytem v pláži se divoce vrhala vstříc atlantickému příboji. Voda si vyryla cestu jen asi 10 kroků od mého stanu a já si ani nechtěl představovat, jak bych byl asi v noci uvězněný ve stanu skončil, kdybych si stan býval postavil o pár metrů jinde. Nemyslím si, že ve spánku bych se byl schopen ze stanu obtěžkaného vším dalším vybavením nějak rozumně dostat. Přesně tady mohla skončit nejen má výprava a film, ale i život a já se skutečně cítil jako znovu zrozený. Energie a adrenalin mi v tu chvíli nechyběly a já rychle nabalil svůj kajak s tím, že dalších mnoho kilometrů budu pádlovat podél pláže po moři. Tak dneska to nepůjde. Budu muset jít pěšky po celé pláži až na sever. Živel sice to ráno ušetřil můj život, ale relativní pohodlí pádlování ve vlnách mi nevěnoval. Obvyklá procedura stočení kajaku, šup s ním do pytle od rýže a hurá po pláži na sever. Všechny kovové a pro jistotu i nekovové části kola jsem promasíroval posledním olejem, který mi ještě zbýval. Pokud budu mít štěstí, bude voda v oceánu nízko a mně se po pevném písku pojede jako po betonu. Nikoliv. Jít po pláži se nedá, tlačit se nedá a na oceán se nedostanu, takže já fakt nevím, jak se odsud dostanu. Je to ještě 60 km do další vesnice. Tak tam s nimi jsem mohl být. Stačilo by, aby si vysoké vlny dali alespoň na 10 minut pohov a já bych nafouknul Helios a šup s ním na vodu. A tak jsem alespoň v mezičase tlačení kola a odpočívání sbíral mušle. Taky fajn. Několik kilometrů pláže jsem šel a jel dokonce na 2krát, protože s obtěžkaným bicyklem se zkrátka nedalo pohnout. Jedu. Stačilo jen, aby nastal odliv a oceán obnažil perfektně rovnou a pevnou písečnou plochu, po které jsem se večer posunul alespoň dalších 20 kilometrů. Bez překážky. Tedy alespoň do té doby, než... Je to sice hezké, ale znamená to, že dneska budu už po třetí nafukovat. Mohl jsem se alespoň opět zdokonalit v huštění kajaku ústy a také přebalování celé výbavy doslova na ruby. Další den ráno jsem dokázal překonat příboj a cestovat opět rychleji po oceánu. Mi zbývá do cíle posledních asi 200 kilometrů a poté se vracím do vnitrozemí, do Čadu. Až na to přistání, které se opět ukázalo být s těžkým člunem tvrdým oříškem. Jakmile navíc do kajaku šplouchla první vlna, nepohnul jsem se už pádlováním ani opít a musel jsem počkat, až mne vlny sami milostivě vyvrhnou na břeh. Jsem tady! Merde! V závětří, za naplavenými kmeny pralesních stromů, jsem si postavil stan a rozdělal táborák. Až když se poněkud obrátil vítr, zjistil jsem, že nejsem jediný, koho na tomto místě oceán vyplivnul. Chodím kolem této divné věci už asi hodinu. A teprve teď mi došlo, že je to mrtvý a na břeh vyvržený keporkak. Tady jsou zřetelně vidět rýhy na jeho hrdle. Měnit tábořiště se už mi věru nechtělo, a tak jsem občasný závan hnilobného pachu přes celou noc nějak vydržel. Po nevyhnutelné koupeli v příboji jsem namazal kolo a uložil se k spánku. Ne však na dlouho. Věděl jsem, že jsem uprostřed období kladení vajec mořských želv, a tak jsem se pozdě v noci vydal na pochůzku a pokusil štěstí. Tu noc mi přálo. Jen pár kroků od svého ležení jsem zakopnul o první a o pár set metrů dále jsem pozoroval hned další 2 samice karet zelenavých. Plnil se mi tu jeden z dětských snů sledovat rozmnožování mořských želv, které léta brázdí oceány, aby se poté vrátili na stejnou pláž, kde sami přišli na svět.
Právě okolí vesnice Gamba a park Loango, kam mířím, jsou pro větší kožatky celosvětově hned druhým nejvýznamnějším hnízdištěm a karet je tu také požehnaně. Ráno jsem pak v bezprostředním okolí stanu napočítal ještě několik nových hnízd z oné noci. A měl jsem štěstí také na šlépěje pralesních slonů. Skutečný důkaz, že se zde po bílých plážích prohánějí. Já sice na takové jedinečné divadlo štěstí neměl, ale alespoň mám dobrý důvod se do tohoto kraje ještě vrátit. Když byly podmínky vyhovující, skočil jsem do sedla a ujel velmi rychle nějakých 30 km na sever. Většinou se to obešlo bez potíží. Uvědomil jsem si, že již několikátým dnem jsem nespatřil lidskou bytost. Jediným důvodem k hovoru byly občasné spontánní jednoslovné výkřiky při pádech a natáčení filmu. Brzdy mi odešly už asi před týdnem. Nově mi teď nefungují přehazovačky. Kupředu jako za starých časů. A co může být pro kolo horší než písek na pláži? Písek mimo pláž. Přesněji desítky kilometrů sypkého písku. Prasklá Kéta je právě teď úplně ideálním zpestřením krásného dne. Už dávno jsem měl být v Národním parku Loango, ale každý kilometr kupředu byla zkouška mých sil. Na této výpravě už jsem zažil mnohé, ale ještě nikdy jsem netlačil kolo 25 kilometrů bez jediného šlápnutí. V písku. Měl jsem dojem, že i tato rybka, kterou jsem potkal v savaně několik set metrů od nejbližší vody, se posouvá rychleji. Skutečně, cestuje cíleně po souši k nejbližší vodě vhodné pro rozmnožování. A pak konečně vysněný park Loango a tábor strážců v Setekama. 4 hlídkujícím ekogárdům neušlo, že sebou vláčím i krásný nafukovací kajak. A tak jsem toho večera neodpočíval, jak jsem si celé dny plánoval, ale musel jsem jim vše předvést a nechat je také se dosyta v příboji vyřádit. Jistým zadosti učiněním mi ale během těchto trochu vynucených radovánek bylo, že jsem se konečně mohl s vysokými vlnami utkat bez handicapu kola a 100kilové bagáže na přídi. Samozřejmě jsem chtěl i strážcům dokázat svůj vodácký a tak jsem rozbouřené moře překonal. Tedy až do chvíle surfovacího návratu, kdy mi vlny opět ukázaly svou jednoznačnou převahu. Skutečné fyzické peklo přišlo další den. Asi 30kilometrová pěšina ze Setekama na opuštěné tábořiště Nyungu uprostřed pralesa. Loango jsem se rozhodl překonat v jeho centrální části v lese, nikoliv po pláži, kterých už jsem si užil dost. Sakra, posledních 100 kilometrů jsem si představoval jinak. Prvních několik kilometrů mne doprovodili strážci a v nejhorších chvílích přiložili pomocnou ruku. Po pár překonaných stromech se ale museli rozloučit a suše poznamenali, že popadaných stromů je ale přede mnou několik stovek. Sloni prý také část pěšiny proměnili v blátivou skluzavku. Aby byla středoafrická kulisa dokonalá, popíchali mne za ten den desítky, možná i stovky muk cece. Pozdě odpoledne jsem se zcela vyčerpaný doplahočil do cíle a bezmyšlenkovitě se vrhnul do vody. Veškeré pijavice nebo krokodýly mi v tu chvíli mohly být ukradení. Řeka Rembongowe, na kterou jsem se brzy z rána spustil, mne ale po pár kilometrech zradila. Místo deklarovaného přímého proudu na mapě i GPS se náhle rozlila do beztvarého a nehybného močálu a já ne najít, kudy vodní cesta pokračuje. Po 2 hodinách ranního bloudění bažinou jsem konečně zpátky na řece. Připím na to. Arašídama. A hurá dolů po líném proudu. Byl bych asi o něco klidnější, kdybych nevěděl, jak velké tady mají krokodýly. Padají do vody pár metrů ode mě a někteří z nich jsou určitě delší než můj člun. A taky jsou tu hroši. Při nádherné plavbě řekou Rembongowe jsem sledoval mnoho opic v okolních stromech, buvoly, sitatungy a pár metrů přede mnou se náhle na pár vteřin vynořil i obrovský kapustňák. K úplné spokojenosti už chybělo jen jediné. V šáchoru se pasoucí slon si mne zprvu nevšimnul a já se přiblížil skutečně blízko. Bylo to možná nejmagičtější setkání se slonem během celé mé expedice. Velkolepý sloní samec byl mým rozloučením nejen s parkem Loango, ale i s celým Gabonem. Byl prosinec a já chtěl být na Vánoce doma. A předtím mne ještě v Africe čekalo několik milých povinností.